Dneska je pěkný den. Pokud se nepletu, tak je 22. Ale určitě tady nemůžeme být doma, jenom tady ten stromek. Chtělo by to nějakou výzdobu. Zajdu za Davem. Zdravím. Čau, Dave. Čau. Jak je? Dobré, a ty jako? Hele, dobrý, na to, že 22. celkem dobrý. Včera jsem byl u Maxwella a ten si donesl nějaké světelné reťaze, tak mohl by si si jít k němu koupit. A kolik jsi potřeboval metrů? Jo, 15 metrů. Dobře. Co dobrý nápad, tam zajdu. A co takhle říkáš na to, že bychom se třeba sešli za hodinu v parku? Jasné, to je výborný nápad. Tak se zatím měj a tak teda v parku. Jasné, zdar. Kdo zas co chce? Ježíš. Jsem já, zdar, zdar. Čau, čau. Dave mi říkal, že jsi přikoupil nějaký řetěz. Kolik jsi to koupil, kolik to máš? 30 metrů. Kamo, proč tolik? Tak u Vietnamců bylo sleva, tak proč to nevzít? Kolik chci za jeden metr? Za jeden metr jeden golden nuggets. Tak dej mi jich 15, já ti dám 15 nuggetů. Dobře. Děkuji. Díky. Co bys řekl tomu, že se sejdem v parku i s Davem za hodinu? Může být. Ok, tak zatím. Jo, jo, čau. Skvělně, si mi to vystačí těch 15. To zdobím. Tak to stačí. Tak. Ještě tady. Tady. Tady třeba. To stačí už. Jakože. Tady už se to tamto nebudu dávat k tomu. Ale tady to fakt stačí už. Vy tři zbyli. Zkusím zajít za Davem. Dave? To zase je. Čau, to už prošla hodina? Ne, jen se jdu zeptat. Jakoby, jsi říkal 15 metrů, mě tři zbyli. No však ani neřek, to je v pohodě. Aha. Já jsem hovoril, že jsem si koupil 15 metrů, já jsem nehovoril, kolko mi ostalo. No jasně, dobrý noc, to je jedno, to nevidí. Tak, no. Tak je to všechno tak, zatím čau. Dobře. Jak jsme se to sešli, oši, trošku napadlo, tak jakoby. A co děláte na 24. Tak, jak klasika, něco vypijem, něco zjem a něco si koupím. Ty Maxwell? Jo. Já si taky, no, akorát si nebudu nic kupovat, protože nájem mě stojí hodně. Ha. Mě tak jakoby napadlo. Co to tak jakoby spojit? Takže chlapci, jsem rád, že jsem vás našel. Koukejte se, něco vám, ej, jste normální v krátkém rukavu? No dobré, to je jedno. Tak mě napadlo, 24. to znamená, to je za dva dny, to je celkově v Evropě a ve světě většinou bývají Vánoce, tak vás zvu k sobě, takže opustíte ty svoje žebrácké bytečky a půjdete oslavit ke mně Vánoce ve velkém stylu, pořádně to rozjedem. Ožerem se, dáme si dárky, najíme si něčeho dobrého, co vy na tom? Do jakých žebrackých našich domov? Pojdeme do tvojho žebrackého domu. No počkej, žádný žebracký dům. Půjdeme do mojí nádherné žebrácké vily. No tak sorry. Aha. Tak co vy na to teda? Chci jenom zeptat, kde jsi vzal na vilu?
to ukradne nebo něco? Neukradl jsem to, prostě jsem si poctivě viděl. Dívejte se, já vám k tomu něco říkám. Jak jistě všichni víte, jelikož už se nějakou dobu známe. Studuju obchodní akademii a co mě tam naučili? Vůbec nic, ale co jsem se naučil já, bylo obchodovat s akciemi. Vydělal jsem na tom balík, i když to nevíte, a vlastním tamhle tu vilu. Nově postavená, rok výstavby 2018. Super. Jakože je vidno, že studuješ obchodku, ale vypadlo tak, že matika ti zřejmě nešla. Prečo? Ty jsi povedal, že 2018. A víš, však, hej. A víš, čo je vůbec za rok? 2020, bude 2021, 3 roky. No a ty jsi povedal, že to tam stojí rok. To jsem povedal? Ano. Si nemyslím, co jsem neřekl. Dobré, to je jedno. To je jedno, dostali jste se úplně někam jinam. my určitě děkujeme za pozvání, nezní to opravdu špatně, jako bylo by jako možná super strávit takhle štědrý den ve více lidech, ještě k tomu na větším prostoru, než jsou naše byty. Takže za mě jako souhlasím, co vy, hoši? Já to nemůžem odmítnout. No, abych to risknul. No, vidíte, že se můžeme domluvit. Takže já už musím zase běžet. Obchodování nespí, trhy nespí, chápete to, prostě pořád je třeba něco dělat. A bez dárku nechoďte a jo, čekám vás v 10. Ok, tak s tím se nám jako tím pádem máme jako zaděláno na 24. což je super na jednu stranu. Na druhou stranu musíme zhánět dárky, teda aspoň já, což nějaký se ženou. No, nevím jak ty, ale já bych tam šel pokupovat ty dárky. No, ještě bych tak vymyslel, hoši. S kým jako taková trochu odpovědnost je, já bych nás pověřil, každý udělá něco. Maxel, tebe bych dal, že bys teoreticky mohl připravit rybu, kapra, až tak nějaký to maso na řízky. Já bych mohl teoreticky udělat, jestli stihnu, tak třeba vánočku. A nachystat všechno ostatní. A Dave, ty bys teoreticky mohl udělat nějaký ty perníčky, třeba nějaký cukrový a tak. Souhlasíte? Jasné. Dobře. No nic, já si půjdu. Ta ryba bude dlouho trvat na přípravu. Tak si tu seďte. Děkuji za pokec. Tak se měj zatím. Čau. Maj se. Mě napadá. Zítra můžem jít nakupovat dárky. Co ty na to? Klidně. Může být. A dneska je... Myslím, že máme čas oba, tak bych šel sehnat nějaký ty potraviny a třeba i věci na salát. Já jsem si teda... Nedomluvil jsem se s Mikem, co bude on dělat, jestli... Třeba salát, zase pak když tak ještě u něj stavím, když tak bych udělal já salát a mohli bychom se stavit pro nějaké ingredience a pak to udělat, ať to máme. No já musím jít ještě nějaké formičky koupit, lebo jsem zjistil, že žádné ano. No tak koupíš aj formy. Tak já bych to udělal tak. Já se zajdu nějak pro peníze, když tak ještě třeba mrknu na chvíli Natalku a sešli bychom se tady třeba tak za hodinu. Dobré. Kde můžou prodávat ty kapry? Pojďám se tady dozadu. Dobrý den, máte tady kapry? Ano, máme. Prodáváme. A co tam bude? Já bych si vzal jeden chleba. Hej, jste normální? Prodáváme tu akorát ryby, prodáváme tu lososy a kapry. Tak mi dejte od každého dva. Dobrá, to bude 220 golden nuggetů. Ježiš, to je pálka. Já no. Tady máte, prosím. Tady jsou ještě tyhle. Tak.
Děkuju. Naschledanou. Tyjo, to mám tolik kaprů. Jsem usnul. Doufám, že jsem nezameškal. A ne, nevypadá to, že je tak pozdě. Mohlo by být tak 6 hodin. Jo, nějak 6 bude. No, tak já zajdu k Mikeovi a ještě se s ním domluvím. Mám ještě chvíli čas. Za chvilku máme spěchat s Davem. Myslím, že to stíhám. Tyjo, ty schody mě někdy zabijou. Jsem viděl, že pronovají kapry. 65. Není to úplně špatná cena. Myslím, že to měl na starost Maxwell. Doufám, že už to koupil. Že to nenechal na poslední chvíli. No dobrý. Tak to je ta jeho vila, jo. Jako neopadá to zapřílo špatně vůbec. Tak zabouchám. Krucinál, koho to tady čerti vedou? Zrovna když vařím. Ano? Čau, Majku. Ahoj. To jsi ty, no jasné, pojď dál. Díky moc. Já jsem se s tebou... Počkej, připaluje se mi to krucinál. Honem. Koukám, moc tady jako ty výzdoby nemáš. Ty, děláš, jak kdyby už byl štědrý den. Je teprv 20. Kolika toho, že je vůbec? 22. je dneska. No, tak vidíš to, mám ještě 2 dny, krucinál. Tak jsem na to, že mám ještě 2 dny, to tady vypadá docela... No, docela... Tam vidíš, hele, tady to vypadá vánočně. No, vánočně, dobře. Taky jsem se chtěl zeptat, ty vaříš? No, zkouším, ale právě jako... No, moc mi to nejde, no, tak... No, už to se spálilo. Abychom to nezakeceli. Přišel jsem se s tebou domluvit, jak to tady bude, na tu organizaci toho štědrého dne. Navrhl bych to teda tak, že Maxwell naporcuje a udělá řízky a kapry. V podstatě to tady pak jenom doneseme a mohli bychom to tady u tebe osmažit. A já mám jakoby za úkol na přípravu stromku a Dave dostal cukroví. Je přípravu stromku? No jakože, chtěl jsem se zeptat, no, jestli tady máš stromek nebo jestli mám sehnat? No, mám tady stromek, jako, ty jsi ho neviděl? Dobře, tak nic. A tak dones klidně ještě jeden, to nevadí. Dobře. Jako, dívej, já už jsem nazdobil i tady venku stromu. Aha. No dobrý, tak mám o práci méně. Aspoň že tak. No, vidíš to. Tak, dobrý no. Já bych teoreticky mohl něco upéct, ještě bych mohl nějakou vánočku nebo z takového. Víš co, vydrž tady, počkej tady. Ještě jsem teoreticky přemýšlel, že bych teoreticky mohl sehnat suroviny na salát a na polívku. Co to je? No, uvidíš, řekneš mi, jak to chutná. To horký. No. Jakože, trošku se zapomněl na sůl. Na sůl? Však to jsem tam dal úplně... No jo, na sůl, aha. No, tu jsem tam nedal. No, jinak jakože... Není to tak špatné. Co to vlastně je? To je polévka. To jsem poznal taky, že to není svíčková, ale... Jako no, moc nepoznám. To jsou nějaký houby, nebo co to je? No jsou tam mají houby, je tam nějaké maso, je tam nějaká zelenina. No takovej, co dům dal se tomu říká. Prostě takovej myšmaš, všechno jsem tam nastavil. Trocha jehličí. Fuj. No, takže tak. Tak mě napadlo ještě taková delikatesa. Co kdybychom si dali želvý masičko? Želvý, kdo vemeš? No říkám, prostě peněz, když je hodně, tak je všechno, že jo? No, jak vynaložíš tady tím, tak jako to už nechám na tobě. No, dobře. Tak, dobře. Takže jak jsem říkal, já přinesu ty věci a když tak tady u tebe udělám polívku,
hrachovou a salát. No, to nezní špatně, na tom se asi určitě můžeme domluvit. Takže za dva dny. Dobře, tak se zatím jej. Tak, ty taky. Frér jeden. Vím, že tam už Div na mě čeká. A Div tu ještě není. Jak jsem tu, jak čo jsi slepý? Aha, sorry, no to jsem, neviděl jsem tě. Můžem vyrazit? Můžeme. Zašel bych do potravin a do žrádla. Tam bych nakoupil jakože ty klasické suroviny, abych tam něco na salát. Jestli když tak nějaký maso tam bude a tak. Doufám, že mají otevřeno. Oh. Mají otevřené. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Tak, chtěl by to nějaký ten chlebák? Nebo co blbnu, počkat. Nakupujeme vlastně na salát. Spalené kajzerky. Tady nic. Ufloní maso. Co, koupíme ještě jednu slepici? Možno je koupit slepu kludny, ale nevím, či se to zase zrovna na Vianoce hodí. A tak víš co, tak z toho bychom mohli ty řízky udělat. No, není to není zlý napad vlastně. Tak vemem, já vemu kilo. Převá plec. Ne, to nemusíme. Ryby ty máme snad. Snad, no. Snad Maxwell nezabudol. Loky truhla. Taký zrní, voda, pekáč. Vody máme asi. Prníček, tyčinka, lízátko. Hele, tu mají mrkev a brambory. To přesně jsem hledal. Nějakou tu mrkev, vemu brambory. Je to všechno? Jo, vezmeme asi ten dort ještě. No tak můžeš, sice, počkat, neměl jsi náhodou péct? Tak pěkl jsem, ale tak to je taky prechuť ještě. No dobře, dobře. Tak můžete nám to namarkovat, tady jsou ty věci. Jsou tam u toho i cenovky. Počítám to. A je to... Počkejte. Je to 22 gena. Deve, máš nějaký? Já mám jenom 15. Mám nějaké. Tak když tak 7. Díky, díky, díky. Tady to máte. Jo, děkuju. Taky děkujem. Mám taky, naschle. Já jsem vám ještě ten koláč nedal. Jo, tak počkejte. Tohoto není cenovka. Tak já nevím. Jakože není. No není u toho cenovka, kumíte se. Ukažte. Jak není cenovka, musí tam být. Víte co, já to nechci řešit. Co vám na sebe ještě? Dobře, tak děkujeme. Děkujem. Máte se. No tak, kdo mi nechtěl dort gratis, že jo? No. Nevím jak ty, ale... Jak... No jasné. Nevím jak ty, já už bych asi šel domů. Sice jsme toho dneska moc nestihli, ale zítra bych šel nakupovat pro všechny. Když tak, tak se měj a tak teda zítra. Přijdu ráno. Jasné. Čau čau. Čau čau. Nebudem pět, idem radšej na ty trhy. Já to přece nevím ani. Dobrý den. Dobrý den. A vy tu predáváte koláče? Ano. Tak já bych si vzal od každého o 4. Dobře, kouknu. Dobře, tady máte 4 koláče.
tohle to bude stát 44. Okay. Tak... To máte? Je dobrý, dobrý, mám to, díku. Ještě potřebujete něco, chcete? Ono to bylo všetko. Dobře, tak jo, naschledanou, pěkně. Máte co? Jo, to je ráno. Tak dlouho hezky nebylo. No nic, zajdu si něco nakoupit a ať mám klid. Nemusím se starat. To je, co by tak mohli chtít? No nic, podívám se tady. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Co pan chtít? Já nevím. Má to být darek, nevím, podívám se. Asi tu kuši si vemu, to by se mohlo hodit. Ten nožík bych si vzal jeden. A asi tu sekírku. Dobré, hoďte mi to sem. Kouknu se na to. A... Tak. Tak jo. Bude to 80. Bude to něco přes 400 golden nuggetů. Dobře, tady máte. Dobře, děkuju. Hezký Vánoce. Vám taky. Veselé Vánoce. Naschledanou. Nezaspal jsem. Protože ne. Už mi napadlo, předtím než půjdu za Davem, bych mohl zajít za Maxwellem. Jestli vůbec nakopl ty ryby a jako takhle no. Doufám, že nezapomněl. Čau? Ježiš, co ty tu děláš? Nechal zotevřený dveře. Fakt? Ano. Že o tom nevím. No to je jedno, co děláš? Vařím. Vždyť nevaříš. No, tak právě jsem dovařil, no. Koukám, ryby už asi máš přichystané? Přesně tak. Takže v podstatě ty máš se vším všude hotovo, a i dárky. Hej, ano. To co dobrý, no, co jsem chtěl vidět. Akorát bych si chtěl ještě lehnout. Jo, jasně, tak běž. Je to všechno. Jestli nemáte nějaký sraz, nebo tak? Jo, máme, já jdu za Davem zrovna. Dobře. Tak potom se mi. Jo. Dobře. Nezapomeň si teda, zdar. Jo, čau. Ti zavřu. Dobře, dík. Ten Divstar není doma. No, čo je? Zdravím, ty spáči. Jsi spal, že jo? Jo, jasné. Jako, já bych rád ještě něco nakoupil předtím, než nám zavřou. A čo také? No, jako, šel bych nakoupit pro Majka, pro Maxwella. Je darčeky? No, jasné. Jej, no vidíš, skoro jsem zabýval na to, tak pojďme. No, tak pojď. Nezdržuj to, pohoď. Však jdem. Zašel bych do toho shopu, ještě jsem tam nebyl, tak nevím. Jinak, Dave, mě napadlo, co teda jim koupit. Mě nic nenapadá. Tak uvidíme, co tam mají. Takže bych se podíval do elektroniky. Nevím, jak ty. To není zlý nápad. Maxwell chtěl ten telefon, to si vzpomínám. Vzpomínám si taky, jo, Mikeovi bychom mohli nějakou hru. Protože ten jakože hodně hraje. Přemýšlím...
No, asi to mě napadá, nic víc, jakože takhle fakt nevím. No, to... Dobré. Dobré, pojďme. Nevím jak ty, já jsem zatím ještě nebyl. Chod bude uzavřen, zavřen, což to potvrdí. Pohoda, stíháme. Pohodě. Elektronika. Dobrý den. Dobrý den. Co to mají? Tablet Focaros. SP Vitamin. Falratem. MyPhone. No. Líbí všechno. Jo, docela jo. Co říkáš, Dave, mám Maxwell koupit ten MyPhone? MyPhone? Mm-hmm. Jako americkou hladinu? Tak jiný telefon tu nemají. A mají aj tu? Máme tady. Tady ten. Jo, počkej, já mu koupím tenhle. 80 v pohodě. Ten vemu. Co z tady toho? Já bych som koupil ten tablet Focaros. A nie ten na zdraje. To stojí 500. No. Zase dívám na ten Falratem. Veme to? Dobré, tak to vezmem já. Ok, tak to vám. Tím pádem mám dárek pro Maxwella. Ještě něco pak vyberu ve hrách. Asi pro Majka. Dobrý. Ode mě to všechno, sedmu toto. Dobře, ukažte mu to. A já si vezmem toto. Tak po pořadě ne. Já vám dám 80 rovnou. Stojí to 80. Tady má telefon, dejte mi 80. Tak 80. Tak, tady máte. Jo, děkuju. A od vás chci... Počkejte, na marku. Skoro 200. Ano, mě to bude. Děkuju. Moc krát děkuju. Tak jo, naschánou. Naschánou. A mohli by si mi ještě ten tovar vrátit? Jo, omlouvám se. Já se vám za... No, děkujeme. Naschánou. Ach, ti prodavači. Obral má skoro o všetky peniaze. Čo je to? Gamesky? Tu jsi tam... chcel jít pozrieť na Gamesky? Jo, tam bych šel docela rád, no. Tak půjdem se sem podívat. Dobrý den. Dobrý den, to si zase ví? Jo. Koukám, asi máte na starost celý shop, že? Yes. To se vám nedivím. PC Games, ukáž nějaký. Fountain Strike. TGA 10. Formiendu. Každé za 50, teoreticky. Já bych vzal... No, nevím, jako... No, Snowman's možná nemůže být špatný. Franco's Gang. Co mají tady? Konzole SP4. Mbox 2. Ještě nějaký 2. Ostatní hry. A First of Us. Cypherpunk. Meeting Someone in there. Chinkets. Se spíš líbí tady ta... To budou konzolové hry určitě. Já vemu to First of Us asi. Nevím jak ty, jestli něco vemeš? O to asi nie. Dobře, já se zmu toto. Ukažte. Má to být 70, tu máte napsané. Tady máte 64. Tady to máte. Dobrý výběr. Díky, naschle. Alkohol. Bych mohl něco vybrat a i prodejma. Gagarinka. To zní zlé. Jako, mohl bys to vzít klidně. A zdravím, zas dlouho jsme se neviděli. Jejo. Tak poprosím vás dvě tyto gagarinky. Dobře. Ale tam je napsáno, a to nevidím, pokud se mi tam prosím. 80.
Bude to stačit 160. 160, prosím. Děkuji. A co tady pán, chcete nějakou moc? Ještě vybírám. Ještě vybírám. Já se těž pojím pozřet dělej. Jasně. Běž. Jo, však přijďte. Jo, já mu vemu. Tady tu putinovku jednu, tak je 80. Dobře. Tak to máte. Díky, zatím. Dobrý den. Už jsme se zase dlouho neviděli. Přesně tak. Co výběr, no? Nejmerče. Nechcete nějakou speciálku? Co nabízíte jako speciálku? Tady koukněte se na to. Tričko od Kainka. Co tomu říkáš, Dave? Nevypadá to špatně. Že jo. Jako ní, ale... Přijde mi, že je to taká... Yes. Když tak máš všechno, Dave, už? Nebo ještě něco budeš kupovat? Já ještě něco koupím, ty můžeš počkat před obchodem. Jasně, rozumím. No už jde. Tak co dejme, všechno? Všetko. Co to bylo? Co to bylo? Zdravím. Já jdu zpátky do obchodu. Jste v pohodě? Jo, nestrachujte se. Spal z toho v okna? What the fuck? Asi. To je jedno, Dave, máš to všechno? Mám, všetko. Jakože už na dnešek nic nemám. Ještě asi půjdu na hulešky připravit tu mrkev a ještě ty ostatní věci, takže asi už to pro dnešek bych zapích. Dobře, já si ještě ty koláče pojedem připravit, aby jsme... Jo, napekl jsi to všechno, jo? Všechno jsi napekl. Jasné. Dobře. Tak se uvidíme teda zítra, když tak se tu můžeme sejít. Můžeme jít k Majkovi někdy třeba v 9. Takže dobrou, čau. Dobrou. Dneska už je vlastně 24. A dneska přijel kluci. Jo, dobrý tím. Duhá je. Ještě zuby. Mám vyčistit. Dobré, běžím. Pane, já, víte co, já bych potřeboval, abyste mě ještě pustili dovnitř, já potřebuji nakoupit dárky. Smula, máte obchody, trhy, slyšel jsem, že jeden obchod má potraviny a žrádlo má otevřeno. No a počkejte, ale tak my si asi nerozumíme, dívejte se. Já potřebuji nakoupit dárky a ne jídlo. Ale to je vaši problém, tady bylo včera, bylo ještě 24. se zapomněl. Jo, výborně, tak můžete tu bránu otevřít, já si rychle zajdu na koupy. Ne, a... máte potraviny a žrádlo. Jo, jasný, tak ještě jednou vám to teda řeknu. Já jsem ochotný zaplatit za určité zboží. A co trhy? Víš na trhy. Jo, víte co, já vám napíšu recenzi, s váma se vůbec bavit nebudu. Jo, naschledanou. A to jsou dneska lidi, fakt. No já zdravím, ne, neříkejte mi, že zrovna zavírat. No, já chci zavřít. No, tak to ještě odložíte na chvilku, prosím vás. Ale když se to je, tak jo, tak co chcete, dělejte rychle. No, dívejte se, potřebuju, dejte mi jedno balení těch perníčků, jedno balení rohlíčků a jeden vánoční kola. Já to mám po kusech. Tak z toho udělejte balení. Jo, dobře. To jsou problémy. Takže jeden.
Jo, kolik za to budete chtít teda nějak? Počkejte, ještě tady dávám balení. Jo, a máte ještě něco jinýho? Nemám. To musí tady vedle. Jo, dobré no. Takže balení tohohle tady, máte tohle. Jasné, tohle, jasné. A dohromady čtyři. Jo, tak tady nechte se zbyt. Díky. Děkuji, nashledanou. No jo. Pane, vy už teď zavíráte, no, dívejte se. Já vám něco řeknu. Tady pan ještě byl ochotný a nezavíral. Vezmu si od vás, dívejte se, no. Jedno normální, jedno stříbrné a jedno zlaté jmelí. Kolik za to budete chtít? Uvidíme. Počkejte. Vybavně. Tak, prosím. A víte co, já vám... No, tak ne. Zdravíčko, pane. Ne, hej, vy jste úplně stejně jak vaši kolegové. Fakt přesně na čas musíte zavírat. No, dívejte, nechci být nepříjemný. Ale už je to fakt celé dnes taky lidi. Poprosím vás. Svařák sebou, chleba, klobása a placka taky. Sebou všechno. A víte co? A dejte mi ještě jednu klobásu k tomu chlebu. Ať to nemá suché. Víte co, když už to dávám jako dárek na Vánoce, tak... Tu máte, zbytek si nechte. Takže dohromady to bude stovka. Jo, no tak to jsem vám dal, přesně skoro. Ok, dobře. Výborně, tak jo, tak se mějte, díky, že jste... Tak to bylo rychlý. Co bych ještě jako mohl... Bože, to je zase den. Nechápu, proč všichni nemůžou nakupovat 24. Štědrý den dneska, jak je to krásný, štědrý den, zase nesněží opět, na to už jsme zvyklí. Já si pustím televizi, počkat, kašlu na to, já mám jít vlastně k Majkovi. Jo, ty věci jsem si dal k sobě do kapesu včera, takže rovnou už můžu jít. Já jdu za klukama. Dave? Ano? Čau, můžeme jít? Můžeme. Tak neotálej a pojď. Jdeme ještě. Ježiš, já nemám darčeky. Já zadu za Maxwell zatím. Ťuk, Maxwell. Ano, kdo tam? Já. Čau. Můžeme jít? Kam? No přece k Michaelovi. Jej, já zapomněl. Už jsou Vánoce? Ano. Aha. Dobré, tak můžeme vyrazit na cestu. Tak pojď, jestli máš všecko teda. Mám všechno. Deve, ty jsi nezapomněl žádný cukrový ani tak? Mám všecko za sebou. Super. Tady už koukám všecko zavřený. Jinak byli jste už u něj? Já jsem tam nebyl ještě. Taky ne, no. Jsem tam byl podívat, jako vypadalo tam hrozně. Žádná výzdoba, no uvidíme co teď. No konečně, pojďte dále. Zdravím. Tak někde si tu odložte. Jo, snad vám nevadí, teda neměl by, je to můj dům, že jsem pozval ještě jednoho hosta. To je Kuba. Čau Jakube. Čau. Pane bože. Co? No, buďte nadšení. A jo, dobrý, jasně. No, takže teda, odložte si, chystáme tu rybu a jdeme vařit. Jasně, v pohodě. Když tak, já jsem dones ještě tady pár ozdob, když tak kdybys neměl. A tady ten stromek ještě. Jasně. Jo, ten asi nebude třeba. Já ho
Já ho vezmu ven. Dobře. Tady nám dárky. Beru si pravou stranu. Já jdám takhle sem. Teda, to je plno dárků. Těch je fakt hodně teda. Dobré, dárků mám dost. Navrhoval bych už rovnou jít teda se vrhnout na salát a takhle. Teda ovšem, já si teda beru salát. Tak toto je má kuchyň. Doufám, že vám nepřijde malá. V případě, kdyby vám přišla malá, můžeme vynést ten stůl, ale myslím si, že to nebude třeba. Myslím, že s tím ani nepohnem. No, ono se to dá očrobovat. To je přišrobovaný k zemi a pak se to dá odníst. No tak na co to budeme robit asi? No, kdybyste měli málo místa, ale já myslím, že stůl za to, že mám docela prostornou kuchyň. Samozřejmě. Nějak bych si rozdělil práci. Maxwell má na starost rybu, Dave přines cukroví a Dave, jestli teda bys mohl udělat polívku. Vím, že umíš hrachovku. No jasné. Chci se zeptat, kde máš pánev? Pánev? No, někde tady si podívej, v piku někde. Dobře. A hrnce tu kde? Hledej, já nevařím. Já si vždycky jídlo objednávám. Možná tu ani nemám hrnce. A oplátky a přestáky kde? No tak to by popolivky asi, když tu nemáš hrnce. No, taky bordel tady. To já nevím, no. To jste mě dostali teda, jako já nemám. Nevím, kde bych takové věci měl dát. Kdeže ty hrnce jsou? Já, tu jsou. No, vidíš to. Nějakou mísu budu potřebovat. Mís? Ježišmarja. Jsi myslel, že to budu míchat v rukách? No, dívej, tu mám jednu, na. Díky. Našel jsem ti tam teda ještě odměrný tady válec. A tohle. Dobře, díky. Vařečku. To bude stačit. Tak mi napadlo, když tak objednáváš, co objednáváš? No, většinou objednávám jídlo nějaké. To je jasný, že si objednáváš hřebíky. No. Na co se mě teda ptáš, jako myslíš, jaké jídlo? Nic, to je jedno. Jakou vlastně práci budete dělat vy? Jakou ty Jakuba? Víš co, já jdu koukat telku a dobře se si... Ne, žádnou telku. Vrať se zpátky, Kubo. Víš, jak jsem ti říkal o tom žavým masíčku, tak půjdeme zabít žalbu. Tak, jdeme na to. Oni s tou tlustou Vlastně si doma chodíš po stole? Je to můj dům. Jdeme, Kubo. Dobre. A nechali otevřené dveře. Jak co ti říká, nepalí se ti to nahrou? Jaj, no, vidíš. No, já už bych to měl mít. Už taky pomalu mám. Už dodělal. Maxo, když tak tady máš nějaký řízky, když tak je můžeš usmažit. Dobře. Saláty mám hotové. Chci, neseme to želový masíčko. Kam mám dát ten nož? Někde ho hoď, to se musí umít. Majko, mám taky problém, jenom salaty jsem dodělal, ale jakože, všechno nám to nevychází. Udělal jsem jenom 4, navíc to nevybylo. Dobré, tak to se nějak vymyslí, no, tak se to nějak vymyslí. Najedzte se, jestli zobrím čipsy k telke a pozrím si sami, zase sám doma moregážu. No. A Majka mám hodit tuto. Ten krunýř, no, tak ten, víš, co s ním udělají? Někam odej. Já rozumím. Jo. Tak. Majku, já ti dám ty věci, když tak to můžeš připravit na stůl. Jasné, dávej. A Dave, jestli když tak ty cukroví můžeš dát. Jasné. Počkej, kde jsem... Toto mám? A ještě ty, ještě něco máš?
Já vlastně ještě ten dort, co jsem kupoval. Počkat. Nejsou to ty koláče, ty to... To jsou ty, co prodávali na tom trhu? Které ty je to? No, dejme, že jsi to kupoval na tom trhu. No, jen se podle, či někdo něčem mi potřebuje. Jasné. A, Mike, to je co to. Co porábáš? Všecko hotové, Maxwell? Aha. Já už to mám. No, super. Já se podívám, jak to tady kolem vypadá. Nevětě náhodou, kde je ta telka. Co se tako ztratil? Ve spálni mám televiziu. Tu je telka asi. Tu. Aha, tu je. Dobre. Jo, taká plazmovka. A sprchu, kde máte? Sprcha je hned tu, tady tu dva. Tam nechoď, protože tam jdu já. No. Akorát vyjmete z dvere. Koukám, že nemáš záchod. Koukám, že nemáš záchod. Chodím ven. Chodíš ven, aha. Já se zajdu osprchovat. Proč ta uniforma ulici má vodu? Jdem koukat. Počka, nechceš se osprchovat doma? To je jedno. Ach, jsem tu asi 20 minut byl. Dobré. Ještě převlec. Tak. S tokem se smělou, že? A tak přátelé, myslím, že nám nic nebrání k tomu, že si můžeme sednout a v klidu tento štědrý den završit tím, že povečeříme a potom se vrhneme na dárky. Co vy na to? No konečně už si vyšel z té sprchy. Už máme hlad. Už meškáš 14 sekund. No super. Abyste se z toho napodívali. Dobrou tak, chuť teda vám přeji. Já zatím nic nemám. No. Já to jdem donést. Tak to dones. Tak mám tu... Počkej se to strany. Mám tu hrachu polivočku pro každého. Výborně, děkuji ti. Díky. Kapra donesej, máš potom. Jsem jediný, kdo na to nedosáhne. Tak se postav, načáhni se. A si to zober. No, vidíš. Není špatná, nevím, jako opravdu dobrá. Ty kokso, skoro jsem si zabudl zobrať, jakože čipsy. No. No. Ale ne, je fakt dobrá, je fakt dobrá. Akorát by mohla být trochu přihřátá. No mě se zase zdá horká. Dost dobrá, já jsem dojet. Tak, pojď, jdem to nachystat. Pojďme. Já tady dám zatím ten dort, když tak, kdyby chtěl někdo. Když tak mám u sebe i ty koláčky. Co, Maxel, zatím dobrý, ne? Jo, zatím dobrý. Víš co, vem rybu, já vezmu sal, hej? Jasné. A tím to nějak trvá. Kde to ten Maxel dal? No, to jsou prostě oni, no. Zabudl jsem kolu, sorry. To ten to prd chodí. Máš tu rybu? Nevím, kde to Maxel dal. Ježišmarja, kde to dál tu rybu? Co já jdi je tady. Už to našli. Bože. Ale dobré. Počkej, já čalát. Říkám, že salát jsem vzal já. No, dobré. Bože, to je spolupráce s tou. Ak kapor každému. Tak, tady salát. Dal jsi mi víc toho salátu, ale to nevadí. Nevadí, aspoň se najíš, ne? No ty jsi to takhle, jo, dobrý. Kdo dělal ten salát? Ten je dobrý. Já. Jo, ten je dobrý, ten si.
Jako Maxo, ta ryba se ti podarila. To je docela dobrá. Děkuji. Jakože žádnou kost zatím nemám, tyjo. To taky docela chutná je to. Ježiš, teď mi došlo to želvý maso. Počkej, rychle. Co se děje, Dobré, Divě, dobré. V pohodě. Dobré. Jaj. S těma prerušili, keď jsem koukal film, hajzli. Úplně mi slzí oči teraz. Ale dobrá, ne? V klidu. Už je dobré. Super. Akorát ty ryby prodávali malé, no. Ne, větší neměli. Nevadí. Kde jsi to kupoval? Tady, dole na trhu. Jo, všiml jsem si. Jo, mám dost. Já bych se ještě přidal. Něco je. Tak, kdo chce ochutnat to želvý masíčko? A už asi ne, jsem plnej. No, já jsem těž plnej. Taky ne. Ale děkuji. Chci dám to z vás. Tak. Hamburger. Kubo, ty si dáš želvý masíčko. Ne, našel jsem pod tvojou postelou hambáč, tak to si dám. Ježíš, ten už tam bude dlouho. Ale prosím tě. Počkej, čo je to tu? Vidím, tu je něco zelené na tom burgeri. Čo to je? To je šalátik. Výborný, kvalitný šalátik. Na, tu hodím každému, na, nech sa páči. To bych tam bol to. Keď sú tie Vianoce. Áno, neviem prečo, ale toľko ich tam bolo. To ani nevím, že tam... No, to jíst nebudu, to je plesnivé. Tož ne. Ta houska možná jde, ale... odnesu se stolu, co říkáte? Jo, určitě. No, já ti pomůžu nějak. Tak všechno ke mně, jestli máte nějaký ty... Ne, já nemám nic. Dobré, tak já nesu svoje. Dá si někdo koláč? Mám tady ještě ten od Davea. Jaký je? Jaká příchuť? Dave, jaká to je? Myslím, že jsem tam těkvice dával do toho. Jo, dal jsi do toho těkvice a kupoval jsi to, je mi to jasný. Tak tady to máš. Dobře, děkuju. No, pánové, já si myslím, že už nastala chvíle, kdy se přesuneme tam na to místo, kde si rozdáme dárky. To vy na to. Ano. Výborně. Jasné. Tak teda, pojďme. Ano. Jupi. Tak mě napadlo. Neměl bychom nějakou koledu nahodit? No, zaspívej klidně něco. Já teda jako zpívat asi si nic nepamatuju, takže... To asi ne, ale jestli něco znáš, klidně nahoď atmosféru. Narodil se Kristus Pán. Dobře, víš co, radši dnesky. Ne, že by si zpíval špatně, ale už nám to stačilo, atmosféra bude dostatečná. Super. Dobře, tak zaspívám já. Dobré, rolničky, kdo pak vám? Pecka, má šanci Maxwell. Jedu domů. Tak jsme si to všichni užili. Tak, začnu s dárkama. Tady ten žlutý. Ježíš Krist. Ještě ty, Jakube, začínej. Zále zpátky do té ložnice. A darčeky. No dobré, tak nedělej krava. To byl ten hamburger. Takže, tady ten žlutý, Maxwell, to je pro tebe. To je pro mě? Ano. Fakt? Ano. Nebe, nekoukej si do těch dárků. Telefon. To je od tebe? Ano. Děkuju. Nemáš zač. Děkuju. Dave, ten je tvůj. Sorry, tento? Ano. Putinovka! To jsem vždy chcel. Děkujem. Nemáš zač. A poslední je Majku tvůj. Ten modrý. Modrý, jo. Až. A First of Us. To je... Počkej, to je hra? Ano, máš to hru na konzoli. No, to je super. Tak to využiju. Děkuju.
Dávaj zač, dávaj zač. Tak, teraz som na rade, asi ja. Takže... Majku, tento zelený je pre teba. Ha? Ok. Gagarinka. Gagarinka. Paráda, tak vidím, co budu dělat dneska večer. Tak Maxwell, teraz myslím, že si na rade ty. Dobře. Děkuju. Co jsi dostal, Maxwell? Další telefon. Další? Ty jsi říkal, že... ...si tam ten rozbil? Další. Dave, počkej. Neříkal nahodou Maxwell, že ten starý rozbil? Mně se zdá, že hej. Já jsem nic neříkal. Kam šel Kuba? Nevím, ježišmane, co? Čekajte chvíli. Co, jsi v pohodě? Ano. Fuj, jdi ode mě! Bože. Ne, fuj, to je nechutné. Do sprchy, dělej. On se ožral, ty. Super. Typuju, že ten žlutý je můj. A typuješ správně. Co tam bude? Tričko od Kainka. To jsem si vždycky přál. Sice ta barva, a jo, je dobrá. A jaká to je velikost? XXXXL. Přímo na mě, díky moc. Sedí mi, myslím, že dobře. Tak kdo je na řadě? Myslím, že jsem na řadě já, teď. Tak to je pro Davea, ten první. Jen to hej. Ostrá železná sekera. Děkujem. Prosím. Tohle to je pro Majka. Jo. Ten druhý. A kapesní nůž. Ale nechal si na něm cenovku. Se nedělá, ale nevadí, jo, děkuju. Prosím. A ten poslední je pro Despra. Díky. Kuše, to jsem si vždycky přál. Díky moc. Tak mi napadá, nedal si nám všem jenom nějaké zbraně? No, tak trochu jo, no. Na jiné věci jsem neměl peníze. No, nevadí. No, tak už. Tak už se bude hodit. Já si tu sekru přidívat na stěnu. Já si ho asi zarazím do stí. I to je možnost. Ještě ty, Majku, zbýváš. Já už jsem dostal všechny dárky asi, ne? No ale jestli bys třeba nám něco. Kuby. Takhle. Já jsem vám dárky schoval po baráku, nebo můžou být venku, vlastně ten další je taky venku. No, takže vlastně musíte hledat někde. Aha. No dobře. Zajímavý způsob, ale budíš. Zrovna teď jsem něco viděl venku. Hele, tady je nějaký už. Rovnou otevři. To je pro tebe, Dave. Pro mě? Aha. Chlip, kuky a koláček. Počkat, ty jsi vážně dostal chleba? No, asi hej. No, pojďte najít ty další, pak si to s Mikem vyřídíme. Jsem bych se šel být nahoru. Tam jsem ještě ani nebyl. Pořád nadmatuje. Tady krp. Tu má fakt akvarium. Dobrý. Nic není. Půjdu se udělat ven. S tou plentou. Výhled fakt pěkný, jako to cením, to jo. Terasa celý... dárek tu je. To je pro tebe, Maxwell. Aha, dobře. Ty ho máš tam dole, v ložnici. Super. Tak když tak se sejdem dole.
Řeknem si, co jsi tam měl. Když tak je venku na trase úplně vpravo. Mám trochu netradiční dárky, jako je. Tak Maxo, co jsi dostal? Sušenku. Dort. Svařák. Jo, tady Meli koukám. Já jsem dostal to samý. Akorát k tomu mám ještě chleba. Majku? Jak se vám líbí dárky? Můžeš mi jenom vysvětlit, proč jsi tak nějak jakoby zaměřil na ty věci, co měli na těch trzích? Rolík. No. Přesně tak. Jak to říct? No, já jsem si řekl, že to oceníte. No. Takové, víte, jako od srdce. Víte, třeba jakoby to jmelí jsem šel sám přehát, ten chleba jsem sám upekl. A ty sušenky, tak ty jsem sám koupil. Víš co, strč si to někde. A maslo je na rohlík. To není rohlík, to je rohlíček. Malý rohlíček, akorát je trošku větší. A maslo jde. Takže se vám jako nelíbí dárky. Ale jo, dobrý, i tak děkuju. Ten svařák, já si ho tady ještě vypiju. Maslo. Se asi půjdu teda vypít ten svařák. Nevím, jak vy. No, já si zjím ještě nějaký ten koláč. No, já tady sklidím stůl teda. A dobré je to, co? No, jestli máte teda ještě někdo hlad, tak já půjdu dodělat zbytek těch řízků. Takže, když tak si řekněte. No, tak možná jeden bych si dal. Dobrá tedy. Už tak teda nevím, jestli je to dobrý nápad ho posílat za plotno. Co když tak kdyby říkáš na ten, jako Majkův dárek? Tak jako nic moc, mohl to koupit víc. Tak ale to... já jsem spokojený. Ale jo, jako to trochu odflákl, jako to je pravda, no. A tak co už, no. Vánoce, ne Vánoce. Cítíte něco? Něco cítím, no. Pojďte zdrát, pojďte zdrát. Utíkej, utíkej. To je plyn? Majku, počkej, proč zdrháme? Majku? No. Jsem si nedělal pěkný dárek.